Takže ahoj, zdravím všechny včelaře. Aktuálně máme 5. dubna, počasí vyloženě na koupání. Ovšem nenesu vůbec dobré zprávy, jelikož jsem zjistil, že se zvápenatění včelího plodu projevilo už i u sousedního úlu. Zatím teda naprosto minimálně, dole na dně byly 2 mumie, v rámci jich další 2. Ale už to není prostě zdvižený prst, ale celá ruka. Tudíž jsem přešel k takovému radikálnímu řešení, že jsem obě matky vyměnil. Přidal jsem tam matky nový. Jedna byla sklenárka, druhá kříženka. Byly původně z těch 2 matečných včelstev. A uvidím, jak to půjde. Dal jsem je tam tedy přes klícku. Počkám, než se k ním vlastně včelky projí. Než se tam matky nový zabydlí. A tipuju, že tak za 10 dní nebo možná 2 týdny bych udělal plošný léčení kyselinou mravenčí formou asi formidolu, nebo si udělám nějaký nosič sám, protože je dost možný, že jsem si mohl infikovat více úlů, jo. Tak různě jsem prostě přehazoval ty rámečky a taky jsem víc koukal na podložky než na dno, jo. Ty mumie prostě na podložku nepropadnou, tudíž jsem to zjistil asi i pozdě. A je to blbý, no. Je to blbý. Takže vyměnil jsem matky a udělal jsem i nějaké další věci, kterým si přejdeme teďka. Tak, ještě jsem otočil podložky, aby to větralo. A rozšířil jsem jim česna. Tak, tady mám původní matku, Singer z toho nouzáku, která má problém s tím zvápenatěním. Teďka mám na výběr, jestli přidám sklenárku nebo kříženku. Jo, zrušil jsem tady ty svoje záložní včelstva, nebo prostě měl jsem tam 2 matky, jo, takže vyměním matku a uvidíme, co bude dál. Tak, klícka přidána a nejspíš si říkáš, proč mám ještě tady tu druhou matku, proč jsem zrušil i to druhý záložní včelstvo. Tak tady tuhle přidám tady do toho včelstva, jelikož tady už mám 2letou matku a je taková, je prostě strašně pomalá, není jako ideální, tak budu doufat, že tahle ta bude lepší. Tak mám bohužel nemilou zprávu, při hledání tady ty 2leté matky jsem objevil, že je tady taky zvápenatění. Jo, vidím tady jednu mumii, ale teďka je přímo v prostředku. Tady další. No, takže to je blbý, no. No nic, budu muset přejít k razantnějšímu řešení. Použiju potom aj tu kyselinu mravenčí. Je teda dobře, že tady vyměním tu matku. Má to tady pěkně zakladený, jo, ale tady už plot vyběhlo, ale je to vápenatění i tady. No, tady jsem jim dával mezi stěnku. Tak tu mají krásně vytaženou. Jo. Během pár dní. Tady taky skoro celou. Jestli bude tady matička. To mě štve, to vápenatění. Nebo zvápenatění. Tady uvidím. 41. Tohle byl minulý rok. Je tady tančí včelka zrovna. Tak už dotančila asi. Tohle byl minulý rok nejslabší úl. Měl jsem z něho asi fakt jenom 10 kg medu. Takže tady nějaký, jsou tady nějaký mumie? Nejsou, ne, jo, je tady jedna. No. Takže tady ta matka je prostě pomalá, no. Tak ji vyměním, snad bude ta další lepší. A tak, druhá matička přidána. Tu starou mám tady. No a budu doufat, že se jí bude dařit pěkně. Tak hodně štěstí. Mám ještě takový rámeček, který je plný zásob. Je tady tak zborcený už trošku. To do včela rozhodně dávat nebudu.
Takže ho teďkom vyřežu, dám tady na ten celolit a vložím to do podmetu nějakého včelstva, aby to vyzbírali. Já jsem se musel přesunout do kuchyně, jednak si chci udělat kafe a jednak hned vedle byli sousedí, kteří jsou prostě 3 metry za tujema a vadí mi, když něco natáčím a někdo tam poslouchá nebo takhle. No, mohli jste vidět ty úkony, co jsem udělal, což znamená otočení podložky, rozšíření česna a výměnu matek u těch infikovaných úlů. Budu to bedlivě pozorovat, budu bedlivě pozorovat dna úplně u všech úlů. Je možný, že už jsem si to omylem zatáhl do vícero úlů, protože já jsem tam tak různě přesouval rámečky a více jsem sledoval tu podložku než ty dna a na tu podložku ty mumie propadnou jako fakt buď vůbec nebo úplně málo, že to člověk i přehlídne kolikrát. Uvidíme, no. Já teďkom zvýším hygienu úplně na 110%, což znamená, že ten smetáček, kterým jsem vymetal ty mumie, tak ten bude určený pouze na to. Ty mumie budu smetávat do kyblíku, to už jsem dneska vlastně dělal, a potom je spálím. Co se týče jako rozpiráků, rukavic a další věci, tak to vymáchám v nějakým louhu. Co mi teda štve, tak vůbec poprvé jsem ty mumie vymetal hned za úly, tudíž si nechám rád poradit, co bych tam měl třeba nasypat. Už tam někdo z vás psal jako vápno, ale zase to musí být safe jako pro ty včelky a pro psa. Jo? Musím tam dát něco, co tam dám třeba večer a už ráno to bude v pohodě. Nevím, jestli vápno je úplně v pohodě. No a tak. Jinak jo, další důležitý téma, oddělky, ty se buď ruší nebo úplně přesouvají až na květen. Přijde mi hloupý, abych budoval něco na zhnilých základech. Jo, já si nejdřív musím dát do pořádku těch 10 včelstev, co mám, a až potom budu rozšiřovat. A jestli to bude v květnu nebo vůbec, to je asi jedno, hlavně abych si dal do pořádku to, co mám. No, jsem připravený i na takové radikální řešení, že já mám vlastně připravený mezistěnky na ty optimály a všechno. Pokud by se to zvápnatění nějak rozšířilo a nějak by to neustupovalo, tak jak by to bylo možné, tak bych všechny včelstva přemetl čistě na mezistěny a začal bych jakoby úplně od píky. Jo. Na to jsem taky připravený. A i proto vlastně nechci zakládat nějaký oddělky, jo? Protože všechno tam mám tam nachystaných 300 mezistěnek, klidně bych to pak mohl smést a začít takhle od znova, ale to nejde teďka, jo? To nejde teďka, takže uvidím, jaký bude ten průběh. Za těch 10 dní nebo 2 týdny bych přeléčil ještě plošně tou kyselinou mravenčí, musím počkat, než se tam taky zabydlí ty dvě matky pořádně a uvidíme, no, jako je to hold problém, ale je potřeba se s ním porvat. Když jsem dával anketu, tak jsem viděl, že se s tím setkalo více jak polovina z vás, tak to není něco jako ojedinělýho a dá se s tím něco dělat. Horší by to bylo, kdyby to byla nějaká nálož virů, že by se mi najednou začaly ztrácet včely. A to je pak problém, bych řekl, jo. Tady to zvápnatění je oproti tomu. Nechci to jako nějak jako podceňovat, ale je to takový jako titěrný oproti nějakým těm virům a tak, co jsem tak viděl nějaký videa, ale třeba i od Zetorha takhle, že, kde se mu ztrácely včely a je to pak náročný to sledovat. No jinak to už by bylo asi všechno, takže budu rád, když mi poradíte, co bych mohl nasypat k těm úlům nebo za ty úly, kde jsem vymetal ty mumie, abych to tam dal tak nějak do pořádku.
a budu vás dále informovat, jak to bude probíhat. To je pro tohle video všechno, mějte se krásně, ahoj. Ještě teda úplně poslední věc, zapomněl jsem se zmínit, co jsem udělal s těma včelama a rámečkama z těch záložních oddělků, od kterých jsem vlastně odebíral ty dvě matky. Rámečky a i včely, prostě všechno jsem důkladně prohlídl, dokonce jsem si vzal i párátko a pár zavíčkovaných buněk, které se mi zdály takový pofidérní, jsem odvíčkoval. Všechno bylo v pohodě, žádný zvápe, natění ani nadně nic. Tudíž rámečky i včely jsem využil a přidal jsem je do toho jednoho oddělečku, který dobře znáte, protože to je to mé referenční včelstvo, kam jsem vkládal ty pásky s tím glycerinem a kyselinou šťavelovou. Tady o tomhle se rozpovídám zase u dalšího videa, aby tohle video nemělo půl hodiny. No a myslím, že si to tady ten oddělek zasloužil takovou podporu, jo? Pár rámečků plodu a včelky navíc se vždycky hodí. No takže to by byly ty včelky a ještě úplně poslední věc, co vnímám jako možnou příčinu toho zvápenatění. Už jsem se zmiňoval, že jsem absolutně nekladl žádný důraz na to suché zimování, nechával jsem tam nahoře folii, ty úly byly totálně prostě mokrý, což přispívá právě tady těm chorobám. Potom nějaký moje zákroky, blbý zákroky v tom lednu, ty tomu určitě taky nepomohly, takže se to tak nějak všechno mohlo sejít a pak to právě propuklo. Takže je to takový, jakož fakt mi to štve, ale je to zároveň poučení do dalších let, co mám dělat a co naopak dělat nemám. Takže tak, to už je pro tohle video všechno. Ať vám to dobře lítá, užijte si tenhle krásný víkend, má být naprosto letní počasí, na nějakých 25 stupňů, což je naprostá paráda a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj.